Prochy, vítej zpátky mezi rytířema, v podstatě už po třetí, když počítám, co si tady strávil v první lize, pak ten loňský střídavý start. Je to třeba i důvod, proč si sem šel v podstatě do známého prostředí, teď už nastálo? Je to určitě jeden z důvodů, že jsem šel do známého prostředí a už jsem jakoby věděl, do čeho jdu, a trenéry jsem znal vlastně pár kluků, takže jsem se vracel rád. Říkal si, trenéry si znal, ale přece jenom oni se trošičku změnili. Jirka Burger sice zůstal, ale máme tu o tu vejvoru Míru Macha. Jak si zatím pochvaluješ tu přípravu na ledě? Máte už za sebou nějaký dva týdny, možná víc na ledě v Berouně, tak jak se ti zatím líbí, jak ten kádr funguje, jak šlapou tréninky? Musím říct, že to je všechno super. Tréninky jsou teda strašně náročný, ale zábavný, že to není žádný bruslení kondiční, jenom s klapkama na očích, ale jsou to herní cvičení, kde se jako hodně bruslí, a vlastně všechno, jak kluci, tak realizační tým, zatím to šlape suprově, a doufám, že to takhle bude pokračovat a navážeme na ten výkon. Ta příprava zatím probíhá v Berouně. Je ta natěšenost na ten domácí zimák, kde už byste opravdu měli, řeknu, za 2-3 týdny se poprvé sklouznout, o to větší, že už se fakt těšíte domů? No tak samozřejmě, tohle cestování nikomu moc nepomáhá, ale myslím si, že to zvládáme dobře, že kluci nám tady pomáhají jak s věcma, tak se vším. A my se taky snažíme jakoby nějak víc říct, co se věcí týče, jestli to třeba bereme domů a nějak takhle jako cestujeme. A to natěšení na to domácí prostředí je obrovský, takže se na to už těšíme. Ono to cestování je v podstatě i součástí té předsezonní tour po stadionech ve Středočeském kraji. Začalo to dneska v Příbrami a pokračuje to ve čtvrtek v Berouně proti Spartě, tak pro tebe možná dá se říct trošku speciální zápas. Jo, tak je to speciální, odehrál jsem tam, vychovali mě tam, když jsem prošel celou mládeží, a pak jsem tam vlastně začal hrát i v Ačku, takže pro mě to bude samozřejmě velký zápas, jako vždycky proti Spartě. Tam se dnešní zápas, na to, že to byla první příprava, jasně, nebylo to vždycky úplně nejpřesnější, ale některé ty akce, ty už fakt jako smrděly hokejem, jak se říká. Začnu u tvých akcí, gol mezi nohy, byla ta střela mířená, nebo to bylo spíš z toho kruhu plásnutý na náhodu? Přesně jak jsi říkal, všechno to nevycházelo tak, jak to mělo být, a odskakovalo to, takže tohle to jako vyústilo v tom, že jsem to dostal trošičku pod nohy, ale takhle z té pozice já si věřím, takže jsem to prostě zkusil vypálit. Bohužel naštěstí to šlo takhle po ledě mezi nohy, a jak říkali tady kluci, byla to rána. Ale gol pro Míru Indráka už tvrdě vypracovaný. A když jsem tě viděl, jak jdeš za tu branku, tak jsem si myslel, že toho beka nemůžeš v životě stihnout. Tak s čím si do toho šel ty, že vlastně nakonec to byl gol? To já jsem si říkal taky, že ho nemůžu stihnout, a vůbec nevím, jako, co se tam stalo. Já jsem ho chtěl prostě nějak vyhnat, a aby si nemohli najet a trošku jim rozhodit to založení. A nějakým zázrakem, asi jsem dobře nabruslený, jsem ho dojel, a se štěstím se bral puk, a potom tam byl supravený na jetej Míra, kterýmu jsem to posunul, a ten si potom poradil s golmanem. No. O výsledku asi úplně nemá smysl se v takovémhle zápase bavit, je to začátek přípravy, asi to o ničem nevypovídá i kvůli těm sestavám. Spíš mi řekni, hráli jste dneska na tři útoky, tak jaký spíš byly pocity z té hry, jak se cítíš fyzicky po té samozřejmě dlouhé herní pauze, první přípravách v nové sezóně? Tak já jsem... Jak si říct, abych navázal na ty tři liny, trošičku jsem se toho bál, protože já jsem vlastně měl delší pauzu než kluci, co se týče herní praxe, kde jsem se trošičku bál. První třetinu jsem se musel trošičku rozdechat, ale potom už se to rozjelo, takže dobrý, a myslím si, že to je super i jako, co se týče kondice, že vlastně máme herní praxi a zároveň tam je trošičku kondice, že se vlastně protáčíme rychlejc a jsme rychlejc na tom ledě, takže v rámci tréninku a herní praxe, to je super.